Arios, já jsem Elíza a tohle je druhý hit z Drive a Heat. A jsem tady zase společně se Stelízou. Nazdar! A jdem na to, až se to naběhne, doufám, že to bude rychle, ano. Trololo, a jo, a hodně štěstí, ať se vám daří v životě, začínají prázdniny. My se dneska vysvědčení, že Stelízo. Ano, jo. Já jsem dělala teda sem jedničky, Stelíza teda měla pár dvojek, ale to od nás nezajímá, takže jdem na dvě. A no tak dvě, nebo já nevím kolik, tři. Dáme si random. Neměla jsem a dvě, random. Jenom. Tak. No a jedna moje spolužečka teda propadla, ale to nebudem brát. Takže... Jupí, propadla. Tak takhle se to hraje, lidičky. Jo, pozor na to. Maria, pano boží. Jsem machr, umím se zabít. Já jsem modrá, víš. Jsem machr, umím se zabít. Oh, nakladák. Jdi do píp. Tura, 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 za člověka. Já jsem totiž nad lidské auto. Tady jsem člověk, já jsem nad lidské auto. Indian do toho. Catch Indian proti Indianovi a to jsem mrtvá. Oh yeah, mother fucker. Spadla ježí. Spadla, pak jsem půl. Nope. Jupi, nakladňáky. To se zabila. Jde, ale do mě narazila, do mě hrtky, takže hej. Kulululululu. Kula, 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 kula. Juhu. Ja ta ta ta, homa mama, la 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 la. Nakladňák. Oh yeah, yeah. Já jsem když tak Elíza jsem je modrá. Modrá. No tak dobře, tak teď je Elíza modrá, já jsem červená. Takže jdem znova. Takže já jsem prostě hits, hits, cool. To má teda to tata. To má teda la to tata. Jestli jste viděli tu reklamu s tou Japonkou, to má teda to tata. Tuc, tuc, tararara, tuc, tuc, tararara. A tě to. Tic, tic, arara. Červený skoruje, což jsem já. Elíza. Vecka! To trošku blbě. Juhu, bomba! Juhu, bomba! Jaká bomba? Jako bomba, dobrá bomba, nebo jako špatná bomba, která vybuchuje? Ajte! Kora, kora, kikaka! What? Ute, mute! Jupi! Tuc, tuc, tararara, tuc, tuc, tararara, tuc, tuc! To jsem se neměla rozjíždět. Jo! Tara, tara, lidičky, já jsem boh. It's a hit so cool. It's a hit so cool a ty jsi mrtvý. A kdo z koho? Kdo z koho zabije? Já jsem se nechala zabít, já jsem na ní... Jasně! Já jsem tady na Elise tak hodná. Takže teď nebuď hodná a hraj. To má tělá tata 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 YouTube! YouTube money! Tohle tohle to je YouTube! No money, YouTube money! Já ji nechávám, jo, lidi, jenom... Aby... Jo, jasně, jste Lízo, všichni tě prokoukli. Haťa, baťa, lukaka! No pink, no to pink, tu tata. Ario! To má těla tu tata. Da, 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 da. Já jsem zase červená, když tak lidi, jo? Ne, já jsem červená. Ne, já jsem červená. Tuka! Tukata, já jsem se právě zabila. Tuka, ruka, mukata. Jupit! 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 Já byla teď na stolu milá, abych nedostala ten předposlední nedávala bod, no. Zpátečku, jo, jenom. To má těla tu tata. Jsem cool. Já to má to mača. Haťa mukara. Jup. Moja to dám já. Co se to udělala? Víš, jak já bych teď vyhrála, jo? Jasně. Červená vyhrála, což jsem já. Takže, čo jste lidi? Ne, nashledanou, jdeme znova. A jo, batáču! Jsem červená. Hej! No tak dobře, ale teď mi necháš Hája! Nup, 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 mě to schodilo! Oťa, moťa, hoťa, tě! Ale teď je Stelíza červená, což mě to úplně zdeptá. Depka. Hudebka. Teď měla mít teď jednu a já teď dvě. Elíza má depku. Já bych teď měla mít tři. Depka in the depka.
like a depka style. Jsem modrá. Ne, nejseš, mazej sem. Hej, to není fér. A co není jela fér? Jela ne, já jsem jela úplně stejně jako ty. Tutáto! Nikto nákladák! On tě chtěla podebrat. No to patata! Pojď! Modrá jsem zase já, Eliza, takže jsem zase vyhrála. Ale lidi, Steli zase nevyhraje. Já se loučím a čusák! Arios! Nazdar! Aaaa, to teď malem zabere.